Recruitment Academy Awards, to je cena, kterou na pomyslné stříbrné příčce získal Krajský úřad Zlínského kraje v kategorii Kariérní video roku. Soutěž má za cíl inspirovat, edukovat a především zviditelnit zajímavé projekty z oblasti marketingu. Kariérní video je vlastně jednou z možností, jak přilákat uchazeče na krajský úřad, takže je to jakási prezentace Zlínského kraje jako zaměstnavatele a to byl vlastně hlavní cíl, nebo jeden z cílů, proč jsme to video vlastně natočili. Hlavní linkou videa je běžný den zaměstnanců krajského úřadu. 21 diváka provádí pracovníci úřadu a díky tomu máte možnost sledovat každý jejich krok, a to doslova. Záběry jsou totiž většinou jen na nohy. Je tam odkaz na baťovskou tradici, protože jméno Baťa je vlastně silně spojeno s městem Zlín, a tudíž i s krajským úřadem Zlínského kraje, který vlastně ze Zlíně sídlí. Takže to je ta hlavní myšlenka. Ocenění je provedení krajského úřadu důkaz, že i ve veřejné správě je možné dělat moderní a dynamické věci. Ono tam těch tváří samozřejmě moc neví. Vidíte, většinou jsou to jenom nohy a boty, ale někteří z nich opravdu jsou naši zaměstnanci. Hlavně ta poslední scéna, kde jsme vlastně před naší budovou, před 21, tak to jsou naši zaměstnanci téměř komplet. Ve stejné kategorii získal první místo snímek K+ portálu Vysoké školy Báňské a na třetím místě byl Slevomat. Celé video krajského úřadu najdete na YouTube kanálu Zlínského kraje.